tady jsem se mnou kousek její směse. A to budeme láhev s vodou a nalejeme to tam. Zopakujeme recept, rozťoukáte rajčata a nalejeme to tam. Tak, tečka. Tečka, to zamícháme. Můžeme se zeptat, bude to v prodeji? No, to se musíte vyrobit, ne vlastně laboratoři, ale laboratoř si můžete koupit. Ano, a tu laboratoř jste vytvořil vlastně sám? No, ano, a to musíte i prodávat.
Koukejte, že už to je načelo. Za 5 dní se uvidíme, takže na shledanou. A máme to modrý, jak to, že se to stalo modrý? No, protože to okolo byly vlastně bacily, který oni to odstranili a teďka vzniklo jenom to nejzdravější modré. A teďka byste si ho klidně mohli sníst. To už u toho videa bylo asi všechno. Jestli mi nechcete ještě něco říct? Jo, ano, ještě navíc si pozor na ty virusy. Ne, dávejte jenom pizzy to, protože by vás mohli i... Kdyby se to přenášeli rukou, tak by vás mohli i někdy kozla a to by bylo hodně bolet. Takže tohle to bylo zatím všechno a u dalšího dílu zatím na shledanou. Let it out.